Vítám vás u 86. dílu Let's Play série na hru Farming Simulator 2013 a doufám, že si video užijete. Skoro, jo, dobrý, už to máš. Tak, uhnusím zase na stranu, aby tady pak zase se nezaseknul o mě a jenom se jdu podívat tady na ty na tu setí, nebo sení tady, jo. Super, zatím to jde dobře. Zatím to jde normálně dobře. A už jo, teď to nebudeme hnojit teda asi to pole, protože nemáme ani ten hnojící vůz, který si teda ale koupíme, až prodáme nějak tu úrodu a tak. Ale stejnak tamhle v té nádržce, v tom bazénku, tam jak je v bioplince, ten hnůj, tak tam nic není, protože jsme tu žádnou siláž neprodali. Ale až prodáme, tak tam zase nějaký bude. Pak teprve začneme teda hnojit. I když nevím teda, jestli zrovna v tomhle je nějaký rozdíl v tom, jestli to pole pohnojíme nebo ne. Zrovna, když děláme teda tu řezánku z toho, ale já nevím, tak třeba je, tak dáme to, pohnojíme to a tak dál. Nic za to nedáme. Tak. Tady probíhá sklizeň, koukám pořád. Tak. 60% máme teda plný příjezd. Takže ještě necelý dvě várky a budeme teda prodávat. 42% zatím, 43%, ono se to rychle plní jako. Takže to bude brzo. Žádný strachy. Tak a koukám, že tady spluhař sotva dohání kombajn. Spíš by kombajn doháněl pluhaře. Takže tady je to v pohodě. Tak 70%, 51% teprve tady se otáčí, takže tady vlastně to jde pomaleji. A řekl bych, že tam je ale tráva už, že jo, jak se to zašlo. No jo, je tam tráva, tak budeme pak posykat aspoň něco. Ovšem tady za chvilku zastaví, takže až zastaví, tak vyprázdníme a potom budeme tam posekat. Abychom zase měli tam nějakou trávu navíc. Tak. Co tohle už to bude mít? Ještě nemá, ale tam ten už je to skoro plný, tak rovnou asi pojedu napřed tady s přívěsem. Už tě jdu napřed, neboj se. Tak, už tam stojí asi? Ne, ještě ne. Za chvilku se ale zastaví, takže... No tak, ještě se asi otočí, ne. Dobrý, už zvednu tu řezačku, takže... Zastavil a už tam skoro jsem. A můžeš to tam vykopit. Tak, ty tady už skoro taky má, paráda. Tak tam jedu rovnou. Rovnou tam jedu. Rovnou tam jedu, už jsem na cestě a za chvilku to už bude plný, první dva přívěsy. První dvě várky, ale ještě jedna necelá várka z kombajnu zbývá. Tak, to už to tady skoro vyklopil všechno. Co tohle? Ten zatím sází a chtěl jsem jet tam posekat, ale ještě uhnu s tímhle přívěsem, až to tamhle, už to tady do toho posype. Tak, už to tam bude za chvilku asi. Bože, tam má něco. Asi ještě nějakou chvilku. Ještě nějakou pořádnou chvilku koukám. Tak, jo. Paráda, už to tam je. Tak, jdeme s tím na stranu zase tady třeba. A jdeme teda posekat. Tady zase. Jdeme jim posekat, nebo sobě posekat pole a vidíte, že tady už máme teda nějaký ty řádky, už jsme tady posekali, už jsme tady sekali asi třikrát a nemůžu to tu trávu jakoby zpracovat, nemůžu to udělat seno a nemůžu to teda dovést pomocí toho sběrného vozu tam kravám, protože v tom sběrném vozu mám slámu a nemůžu ji už dát, nemůžu už více ty slámy dát těm kravám, proto musím počkat, až to vyprázdním a potom
zase tam naložím seno. Tak fajn. My posekáme zase hezky. Všem a no sobě vlastně vše. Se zvyklý takhle s všem. Jako my se jsme dělali sekání, takže už to děláme jenom pro sebe a pro kravičky. Tak. Fajn. Tamhle už koukám, kombajn dodělává tady to menší pole, takže už ho potom přesunu na to větší. Ale zatím ještě mi zbývá jedna cesta zpátky, takže ještě nějakou dobu. Tak. A jak se budu jezdit, jak jsem jezdil předtím. Ještě nestojí, tak snad nestojí ani ten dole. A kdyby jo, tak se prostě počká chvilku, kdy teď sekáme. Tak, fajn. Tady se otočíme. Na druhou stranu. A už to budeme sekat takhle. Fajn. A už tady vysunul trubici, ale ještě nemá plno. Ale já to asi stejně zastavím a ten dole už asi plno má. Takže tam jedu ho vyprázdnit, chudáka. A ještě jede, takže. Takže ještě dobrý. A už zastavil, tak fajn, už tam jedu. Žádný strachy. Už tam skoro jsem a už se tam teda vejde necelý ten kombajn a pojedu to prodat. Takže ne, ten to tam vysype, tak to pojedu prodat a ještě se podívám teda na ten kombajn nahoře. Tak, vysyp to tam a co ty? No jo, plnej. Tak, tady jdu s přívesem. A sem už se taky nevejde všechno, takže pojedu prodat i tohle. A zastavil zase tam, kde jednou taky zastavil. Takhle blbě zrovna, no. Se dá dělat. No, teď zastavil ale líp, myslím už. No, teď stojí snad líp. Tak, vyklop to tam. Co se tam vejde, tak se tam vejde. A jestli se to tam nevejde, tak příště. Tak, jo. To. Fajn, a jedeme to teda prodat do mlýnu. A půjdeme prodat i ten druhý samozřejmě. A pak tady kombajny jsou teda zapřánem tady z téhle strany na tomhle velkým poli. Tak, fajn. A jedeme teda do mlýna a uvidíme, když to budeme mít. Když se to tam prodávají. 1322, to není špatný. Tak se podíváme, kolik teda bude mít za přívěs. A to bude 80 642 za jeden přívěs. A potřeba asi 200 000 na ten hnojící hus na to, ty pole u té siláže, u té bioplinky. Takže to si pak koupíme. A co potom, no? Přemýšlím, asi si... Nevím, no, asi... Co si koupíme víc kráv, no? Vyděláme si 200 000, koupíme si tak 100 kráv a potom uvidíme. Tak. Tady to vyklopíme všechno a bude mít nějaký prašule. Když to 40 snad. Tak, hezky to tam vykopte. No jo, 143, 146 dokonce, super. A teď ještě s druhým přívěsem. Tak na to bude mít už na ten hnojící hůz, což je super. A potom bude mít snad i na ty krávy těch 200 000, což je taky dobrý. A potom se uvidí. Teda. Fajn, jedeme s tím zase nahoru. Dobrý, ten mlýn je takhle z kousek.
než třeba ten hostinec, když je úplně na druhé straně. A já s tím pojedu asi tam na druhou stranu, někde doprostřed, tam asi zastaví potom, no přibližně. A potom teda... Potom se uvidí, pak pojedu prodat ten druhý přívěs. A ještě tady zapřáhnu teda ten kombajn tady na to velký pole. A uvidíme. Uvidíme, to má asi 200 000 stojí teda ten hnojící vůz, jak chci koupit asi. Vydá, je to teda sklizený, i když ne, tak jak jsem si představoval. Co tady dělá za hovadiny? Kámo, ty normálně, proč takhle se zastavuješ? A co tohle z toho, to jsi neviděl? Tak, normálně, sklid, prosím tebe. A já mezi tím jedu teda prodat tady ten přívěs druhý, protože budu tam čekat, až tam dojede malou řádku. Tak. A jedeme to teda prodat. Fajn, a ty nevím, proč nepokračuješ už, ale už můžeš pokračovat. Sice si všechno si nevyklopil, ale přece tam máš ještě místo. Tak. Fajn, jedeme tam. A kolik to bylo? Kých 60 tisíc to bylo asi, 70 tisíc asi. Za přívěs, takže budeme mít přes 200 tisíc, což je super. Tak, a zdarma jiné, tady máš zase ječmen. Tak. Fajn, tak to se vyklopíme. Super. A já se jenom podívám, jo, stojí 165, takže necelých 200, super. Tak to si můžu koupit rovnou teď, fajn, koupeno. A je to tam, máme zase skoro, no, 61, super, to jde pěkně. A teď se vydělá 200 na ty krávy a koupíme si 100 krav, což bude samozřejmě dost větší produkce a dost rychleji teda bude mizet ta sláma a tak dál, ale nevadí, nějak si to nějak to zvládnem. Tak. A už zase vysunul trubice, vlastně on nebyl úplně vyprázdněný celý, ale už tam jedeme. Si zastaví za chvilku, koukám. Tak co zastavíš? Dřív nebo potom? Jo, už teď, super, to je dobře. Tak, máme to sem. A tenhle kombajn už je teda konce, to se tady nějak točí zase nějak. No, tak a jedeme s ním teda k tomu většímu poli a tam ho teda zapřáneme už. Je to tady zatím dost doora a potom se to dá kultivovat. A pak uvidíme, co teda budeme sázet, asi zase ten ječmen. Asi zase ten ječmen to vypadá, ale předpokládám, že ty ceny půjdou dolů. Takže nevím, no, uvidíme. Já potom zrychlím trošku čas, i když ta hodina asi uběhne, než to všechno sklidíme a připravíme. No, uvidíme, potom to necháme na později, co budeme sázet jako další, takže jedeme tady k tomu většímu poli. A tady z začátku teda zleva dáme kombajn. Tak. A můžu teda sklízet odsaď zase. Má tam 41%, až za chvilku zase bude potřeba vyprázdnit. Snad nějak přibližně tam, jak stojím s tím přívěsem, ale tak to je jedno. Tak a puste do toho. A co ty? Ne, tyhle ne, ty ne. Ty ne, ale jo, ten už jsem vlastně zapřáhnul. Tam na tom menší poli už teda není žádný kombajn. 25 zatím. Není tolik. A tady máme nějaký samotný kombajn, takže zapřáhneme za něj kultivátor a jdeme k tomu menšímu poli. Jo, že jsme nedosekali tamto pole vlastně. Takže pak taky dosekáme. Tak. A odložíme. A jedeme teda k tomu
Voli, menšímu. Tak, fajn. A tady to můžeš teda rozjet. Třeba takhle, to je jedno. O, zase se tam vynechal, kámo. Tak, musíme se vrátit a ty se zase nerozjedeš, protože tady už je to skultivovaný. Ty si řekneš, tady už je to skultivovaný, pojďme tam kultivovat dál. No, jak jsem říkal, tak se zase zastavil. Tak posuneme a dám to radši dolů za tebe. A můžeš jet. Fajn, a co ty tady? Tady zatím sázíš, dobře, už to skoro máš. A tady ten traktor, teda kombajn už je skoro plný, a tady ten je asi plný. No, skoro. A já jsem to vychytal, myslím, že to je přibližně tady, jak stojím s tím přívesem, tak tady bude plný a už skoro plný je. Tak už stojíš, že jo? Jo, už stojí. Fajn, a co ty? 87. Zatím teda ještě plně nejsi, ale brzo budeš. Tak. Já teda zajedu třeba... No, vyprázdním a pak půjdeme ještě dosekat to pole naše. Tak. Dřív než bych tam měl dojet, tak už... No, už se zastavil, super. Tak. A... Hoď to tam. A co ty? Ty nic. Zbřá pletu. Tak a jedeme teda dosekat to pole. Jedeme na to. Jedeme na to. Tak. Hezky posekáme a potom, až si koupím víc těch krav, tak třeba už ta spotřeba ty slámy bude dost větší a samozřejmě se tam jde daleko více množství ty slámy do toho chlíva, takže do toho stáje. Takže už to tam snad všechno vyklopíme a pak se budeme moct svrhnout tady na tu senu. Bo nejdřív je to tráva ještě. Ale potom z toho uděláme seno. Tak, zase otočka. Tak. Super, super. Tak. Kombajn půjdu potom zkontrolovat, ale já brzo asi ještě nebudu plný, ale no. Bude se přece jen plně hodně rychle, takže snad pak půjdu mrknout na to. Jak si tam vedou. Ale rád bych už tady to dosekal, abych na to už musel myslet potom. Tak. Tady. Fajn. No tady to zabírá hodně velkou šířku, to je dobře. Fakt dobře, jsem rád, že se mi líbí tady zasekačka. Pěkně to vypadá a je to užitečný takhle. No sekačka, no, ale to spíš jako auto sekací, nebo já nevím, jak tomu říct. Jak tomu nadávat a... Teď půjdu se teda... No, asi to zastane a půjdu se podívat na kombajny. A oba jsou zatím ještě celkem v pohodě. Tak se pustíme ještě sem a tenhle se rozjede, tak to bude chvíli teda fajn. Jedeme dál. Tak. Fajn, fajn, fajn. Ještě teda jedna se zpátky a sem a snad to bude. Je tady už hodně trávy, už je tady spoustu těch line. Té trávy posekané. Tak jo. Ještě zpátky pojedeme a bude to hotový všechno. No a řekl bych, že už kombajny jsou plný, takže tam jedu. Fajn. Ten je plný, tenhle taky. Tak už tam jedu, už tam jedu.
jsem na cestě. Tak, fajn. Ale to už taky stojí. Tak, tady jenom poslední přívěs a půjdu tam k tomu druhému. Může oba jsou takhle s těma trubkama do úrody. Tak. Děkuji vám za zhlédnutí, doufám, že jste si video užili a pokud ano, dejte like, odběr nebo napište koment a u příštího dílu zase čau.